Future Control uvádí zimní edice. A zas to je to samé. Oj, to je prostě, nedá se to rozkouskovat. Maňa, s kým jdíš? Peťa, tak pojď to říct, co? Kurdy, Ronix, spektakulár. Špatně to vypadá, že? Země nemůžeš, že? Dobrém, budeš muset nějak říct to, no jako, hned jsem musela říct to. Asi jsi pěl a ti otevřuje. To pomůže, jak chci. Ty jste jen teplo, že? Tak, já zkus to třeba teď u na ostro, jo? Pojď, ticho. Ej, to nejde, vy jste pověl. Tady otevřu mi radši to pivo. Ne, to musíme na to očit, vole. Tak dá, pojďme. A co kdybych to udělal, co kdybych si to udělali? Nápůl?